Tak lidi, máme tu další novou DC rubriku a to je Stalo se v DC Comics. V tomto videu si rozebereme každý týden i jeden komiks, který vyjde, takže jsem si vybral komiks Superman 45. Jo, a předem upozorňuji, že tohleto video obsahuje spoiler, takže pokud ten komiks čtete, tak se na tohleto video prostě nedívejte, prosím, jo? Tak, nebudeme to protahovat, pustíme se do toho. Zločinný syndikát zvaný Horde odhalil pravou identitu Supermana, což donutilo Lois Lane, aby tuhletu informaci zveřejnila do celého světa. Myslela si, že díky tomu pomůže Clarkovi. Díky tomu Clark ztratil práci, přístup do pevnosti a mnohem víc. Superman je bezmocný, bez peněz, ale připravený najít Horde a zastavit je. Možná ztratil skoro všechny schopnosti, ale pořád je to velký skautík. V Oaklandu se následně Clark infiltroval do centrály Hordry, což ho následně zavedlo do podzemního zápasnického klubu, kde se bijou meta lidi o peníze. Tisíc a jeden dům, domov mýtických bitev. Clarkov otec by to neschválil, ale Clark potřebuje peníze na tacos. Clark je na 1001% připraven. Jaké jméno si Superman zvolí? The Man of Steel, The Man of Tomorrow, The Last Son of Krypton, The Metropolis Marvel. To se dozvíme až v příštím dílu. No tak to bude z dnešního Stalo se v DC Comics asi tak všechno. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, i když bylo trochu krátký, no. Spíš moc krátký, no. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky o DC Comics, sdílejte, šerujte, pokud jste ještě nedali odběr, subscribe, tak mi ho prostě nadejte, protože to mi motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohoto videa. Tak to už bude úplně všechno a u dalšího videa. Čau.